Dobrý večer, já jsem Henry. A pro dnešní večer jsem vaším číšníkem. Splním každé vaše přání. A děkujeme. Díky, výborně. Nevím, jestli jste si již vybrali, ale jestli mohu, z Tarantinova jídelního lístku máme vše. A navíc i několik speciálů. No tak, já bych si objednal. Ano, já také. Dobře, dobře. Nejdřív dáma. Tak, já bych si dala salát s kurvisím. Dobře, a s jakou zálivkou? Tisíc ostrovů? Blue cheese nebo vyser si voko? Vyser si voko. Ano, ano, to nezní špatně, vezmu si také. A jako hlavní chod? Já si dám ksicht na sračku. Pomfrity? Ne, ne, bez přílohy, jenom ksicht na sračku. Dobře. A jak byste si přál svůj ksicht na sračku? Chcete ho propéci středně, nebo... Pulp Fiction, prosím. Mozky přes celý zadní sic, že ano? Ano, pěkně, krabáme, díky. Dobře, a pro vás? Dvojitý ksindle. Ksindle? Ano, líné budič k ničemu za čtvrták z bufáče. Budete je chtít do žemle? Ano, buďte tak laskav. Takže, dva skurvy si nic, vyser si voko. Vy ksindle s oblohou a vy ksich na sračku bez fritu. A co dáme k pití? Koule na maděru. Na šlehat? Ano, prosím. Já si dám rozhycovanou mindu. Na led? Rozhodně. Výborně. Dovolíte? Vaše jídlo a nápoje tu budou ve vteřince. Přeji krásný večer a nasrat. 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 Nasrat vám i vaší paní. Opět si...